Dobrý den, dámy a pánové. Tak dneska vás zase zahrajem Minecraft. Napište do komentářů, jestli chcete příště Minecraft for Windows nebo Java Edition. My si teď zahrajeme Minecraft for Windows, jo? Tak. Hrát. Doufám, že už bude hrát Bertík. Já bych ho, jestli znáte Bertíka, můj kámoš, tak já ho asi zkusím se k němu připojit. A ten, no jeho svět. Trochu kašel. Cože? Nejsem žádný skin, to si jako myslej. Nejsem žádný skin, nebude zase. Jo, Bertík hraje. Julčo, prosím tě, já natáčím. To byla moje kamarádka, víte? Hej! Nech mě bejt! Jedna! To je jeho sestra. Víte? Taková otravná. Jak to vypadáš? Jak se to lakuje? A to je jedno. Se tady natěžím dřevo. Co se stalo? Kočky nám bourají barák! Pardon. No. Jo, ale nemusíš se tady zavírat, že ne? Já natáčím. Já natáčím. Dobře, ale nemůžeš to nechat třeba, až přijde návštěva, to natáčí? Ne. Protože teď musíš natáčet. Pardon. Můžeš. A nevíš, kde jsou takový ty hvězdičky s tím mikrofonem? Ne. Jo, ne. Děláš to dobře, Edo. Jo, díky. Prostě. Jo, díky. Máchám řád. Ej, 3, jo? Okay. To je dobrá otázka. Tak, odeslat? Páje, pletivá, dravá, Tak Jonáš, asi tady. Ježiš, proč to boříš? Počkat. Protože potřebuju suroviny. Víš? Já potřebuju suroviny a Julče, prosím, neruš mě. Aha, jo. Jsi nějak hodně. A jaký je tvůj barák? Já tady ještě nemám barák. Aha. Tohle, víš? Tak vysvětluji. Julinko, už to máš oblepený. Já vím. Tak, pojďte. Cože? Co? Já si můžu
Já jsem takovej, já jsem snědl tu bramboru. A já jsem si mohl udělat meč z brambory. Se jdu utopit. Ty jsi ve vodě? Jo, já se utopím. A kam? Ne, já se prostě utopím. Já se utopím, protože chci zase tu jedovatou bramboru. Jdeme se topit. Dělej, už se utop. Konečně. Ježiš. Já už nemám tu jedovatou bramboru. Kde? Ale viděla jsi ten geniální nápad s těma... A jaká je ta brambora? Jedovatá. A co je ta brambora? To je brambora. Víš? A kde je ta brambora? Teď jsem jí... Julčo. Ty jsi ji rozbil? Ne. Sežral. No, ano. Před chvilkou jsem jí snědl. Tak i spapal, i spádil. Počkat. Nějak. Tak já natěžím dřevo. Pardon, že na vás takhle koukám. Když nenajdete to mikrofon, tak Pardon. Ta mléčná čokoláda mě láká. Počkat, pardon. Já se tady na večeří u vás čokolády. No. Tak. Strašně jako vlk. Asi no. Už natáčím 7 minut. To je nějak divný. Kolik to je? Už není 7 vteřin. Vajíčko. Dejte mi krafťák. Naval crafting. No, oni tady vždycky jako s náma tráví čas. Oni jsou strašně společenský. Akorát volubeme je, jo? A my oloukáme, anebo jo. No asi jo. Můžeme teda udělat pomázánku, ale... Co? Kde se... Do prkínka! Stůl. No davaj. Chudák k smrti ubodal utopenec. Chudák. To má už 2 roby. No, tak to byl pěkný. Oni mi dali místo krafťáku pec. Jan Memžík. Naval pracovní stůl.
Dej mi pracovní stůl! Dík. Já mám pracovní stůl. Mutato. Tak trochu to nechápu. Sticky. Ne, já chci sticky. No, hotovo. A tady. Co si všechno udělal? Tak, jdu zase. Tak co? To snad není pravda! Ono se smívá do prkínka. Co do prkínka? Hej, prosím tě, nech mě bejt. Dejte mi postel! Dejte mi postel, potřebuju. Zase. Dejte mi postel. Já ho zabiju. Koho? Dejte mi postel. Please. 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 Zombie. No dobrý. Zombie. Zombie. Ale já si myslím, že dřív to jako můžu lidi... Pomoc! Dejte! Hej! Já se zabiju. Budu se bránit ručičkou! Ručičkou! Body? Body? Naval body? Nějak se to laguje, proto mi nejde hitovat. Schnilé maso. Nemůžu už jíst. A co je postel? Ty nevíš, co je postel? A co je postel? Ne, tady není. Víš? Dělej, vyrob mi věci. Sakra. Jdu tě nakazit. Jasně, Edo. Nech mě bejt, prostě. Hej! Počkat, můžu vůbec něco? Měl se tam postel. Počkat. Ty můžeš korunu namít. Vystavit požadavek. Aha, útočit na stvoření, ano. Dejte. Mi postel. Dejte mi postel. Dejte mi postel. Tak co jdu? Dejte mi operátora. A co postel? Postel nepotřebuju teď. Už je večer.
Už je dávno. Dejte mi operátora. Kde je operátor? Kreativ. Ale ono už bylo tak strašně, že jsme se říkala, že to není jaro, to je rovnou léto. A to i v ostrově, kde normálně Bude malá slepička. Říkal ten pán, že mu to nosí celkem slepice pravidelně, tady ty vajíčka. ale já ho občas taky Co je to růžový, Edo? Je co růžový? No, co tam lícalo? Tohleto? No, To je Enderman, to je, když se teleportuje Enderman, víš, tak se to tam udělá. jejda, oheň. Ne, pavouk. Že mu To by... byl pavouk? Jo, to byl pavouk. Mega Tak to velký. ne. Ne, už na mě útočí. Kdo? Pavouk. Koukej! Jo, umřu. Ne, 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 ne. Jasně, No, tak jsem chcípl. jasně. Ale tak jak jsem mohl chcípnout? Už zase na tebe Útočí. Počkat, počkat. To snad není pravda. Co to je? To je mega dobrá věc. Do prdy. Já chcípnu. No nazdar. Mám půl srdíčka. Hlavní nabídka. Ale to bylo obyčejný esničení. Oni nešli na žádný. No, zahrať se před pavoukama. Oni na mě zase jdou. Ne. Musím se schovat. Pomoc! A Linko, ne, to nemáš rozvíjet. To máš rozbět, já tam mám ještě asi vajíčka už klidně. Ale Jurča už si jednou odnesla loupeň. Julik, nikde to nepokládej, to má. Přines to. Čím dřív to sníme, tím... Takže šroubek. No tak na to. Ne, ty jsou teď na nás. Ale nebudu ty vajíčko. Tak báj, teda Edo. Zabijou mě. Jo, už mám 2 srdíčka. A to je blbý. Jo! Pomož! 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 Pomoc. Tak mi pomožte! To prkínka. Já se bojím. Pavouku. Tak jo. Hele. Jo, dobrý. Jinak já jsem cítila. A dobře to dopadlo. No tak něco se stalo. Trochu něco. To je fakt dobrý. Melon. A tam si taky. Šuať. Kindru. Vajíčka. Tutuju.
Já je čuču. A já čuču. A já je čuču. A já je čuču. On mi dá bán. Je, to je postránový. Pojďte. Já jedu sluchačka. Klov. Dělej. Zachraň se, kdo může. Máš dům? Já vím, já jsem se tam teleportoval, víš? Tohle je barák? Ježiši. Máš tam pořád ty pavouky? Červený. Ježiš, to jsou růže. Mě zachránil. Kdo? Ten. Prostě mě zachránil. Nemůžem tam? Co mám dělat? On mě zachránil, já mu teď budu dlužníkem. A kde jsou ty pavouci? Počkat. Julča se zase cítila. Julčo, prosím tě, nech toho. Já se pořád řítím. Ale máš tam rovence. Est? Koho budeš služebníkem? Dlužníkem, takže mám těžit, takže... Takže těžím. To bouráš? Ne, já potřebuju totiž... Dům. Ne, potřebuju dřevo. Pro vesničani trochu potřebuju dřeva. Jen trošičku. A trošičku tím myslím, že vám zničím půlku baráku. Asi udělám plenky. Ježiš, on toho má. Já mám hodně. Oni se zlobějí. Ne, oni tenhle zvůj dělají od ježiva. Jasně, ty to děláš 2 rukama. Jednou. Aha. Hele, malý vesničánek. Ahoj. Jele, tvoje zebra. Nebo kůň. To je ta... Lama. Lama? Jo, přesně tak. To je oheň, víš? To je pochodeň. Asi víš, to je pochodeň. Kde to je? To mají vodu. Tady nic není. Proč se mi to furt musí lagovat? A hledáš dřevo? Ne, hledám crafting table. Nebo já si ho udělám sám. Co se děje? $36. Udělám si tady.
snad 80 let, tak On do banána. Kde je banána? Někde. Si musím vykraftit nějaký styky. Nechci 64. Stačí mi Co 30. to je? To je lama. Já myslím, co teď chceš. Teď chci udělat krumpáč. Co druhou? Meč? Krumpáč. Mně stačí jenom krumpáč. Ale já jsem třeba v neděli rozhodla, že se na vycházku nejde. A jdeme těžit. Jak řekl pán. Takže jsem řekla, hele, hned po obědě. Děláme oběd, to byla kachna, A co to je? To dedekama a já je kámen. sednu a Chápeš? do doby. Takže jsem po obědě šla chvíli na sluníčko a Je to podobnou věc, abyste věděli Vesničani, jo? že já kdybych chtěla, tak vlastně já nemůžu, protože já musím furt všechno chystat, aby všechno bylo pro všechny připravené. Co se děje? Nikdy nevytěžím. Protože nevěděli, kde to zase je. No jo, a nejsou. Ty jim to boříš? Jo. No to jo, to nemyslím jídlo, myslím to zdobení zase, že to je taky zdobení všechny ty vasací. Pardon, Vesničani. No, to mají sice pravdu, ale stejně by, když to naházela na stůl a není to připravila, tak člověk je prostě, někdy to jde, ale někdy může udělat Vypadni, prosím tě. Dobře to děláš. Ježíš, pavouk. Ten teď neútočí. Proč? Oni útočí jenom v noci, víš? Aha. Poprvé mě Jouča úplně u toho celou dobu neotravovala. Ale jinak ty roky teď, co Jouču máme, tak jsem nemohla vlastně zdobit skoro. Aha. Můžeš mě nechat bejt? Že se na ní vyjadřují. Ježíš. Chudinka kytka. To byl pavouk. Já myslím tato. Já mám jenom 2 srdíčka. No do prdele. Pardon. Pardon. To jsem se trochu Ty musíš bořit? Prosím, a tady je jídlo. Tam není jídlo. Nic. Tak já bych dala lžičku tvarohu, lžičku smetanu. Mami, co děláte? Něco jako pomal takovou náplň do těch vajíček. To mi nevadilo, že to osobní. co větší, tam se nic nevejde. my to tak nemáme. Tak to pořešil to? Asi dobrý. Nevím, jestli jsi to solila. A co, vajíčko? Ahoj, Bylo Julianko. naplněný tady Sloven? To je tam díra, ale to se nějak musí zamaskovat. To nervížové. Tyhle vajíčka. Tyhle tři, To nemyslíte vážně. tyhle tři jsou dokonalý. tak ono už je totiž, oni nám je všechny No. To jste nám vzali tyhle vajíčka. Tyhle. Nejhezčí, když Ty se je to nepřijete. To mi to takhle nemůžeme ani si. Tyhle čtyři jsme spoledovali, to jsou byly jak Edo, vykoledovali jsme hodně doprovody, dejte vejce malovaný, táta byl přišel malovaný, máš jenom jedno srdce. No mám, no. Což je hodně blbý.
Ježíši Maria! No se na to nejde. Napište schválně do komentářů, jestli to zkoukáváte. Jestli se tam někdy dostanu! Tam dostane. Nedostanu. Tam se chce. On po mně hází tridentem. Ne. Ne. Nechceš dostat. Teleportovat! Kdo? Tak mě. Nemáte na mě. A kdy bude večer? Moc se na to netěším. Kdo dělá tenhle zvuk? Zombík. No ale když jich bylo 60, tak už taky nemoc trpělo. Lehčí, tak bude starší. To jsou kytičky. Co se stalo? Chceš nám ty svoje vajíčka zpátky? Když je to kraslice, jako že to namaluješ a 40 let to bude ve vitríně, tak bych ještě to dokázal, ale u něčeho, co se rozbije z té strany obchodí, Co se stalo? No právě jenže na to trénuješ, abys pak udělal ty dokonalý kraslice. Na těch zatrénuješ. Je to všemňatký zvuk. To je ten Minecraft. Tak nic, no. Počkat. Chvilku to. Já za chvilku přijdu. To pak nakle pár vajíček vedle sebe, ale když je tam to je dílo. Proč se podívat, my jsme dostali krásný můžeš, ale už to hraješ půl hodiny, takže za půl hodiny je konec. Pojď sem ještě. Hele, teď to konečně má takovou pěknou. Jo, sůl jsem tam dala. Kde to je? Tady. Nemusíš tomu. Takhle jsou nesou. Čučka, vypadni, prosím tě. Prosím. Vypadně prostě. No. Tak. Se zahraju Bedwars. Ale naše se nikdy nevědou, to tak od Měl hvězdy našich a slepých měl prostě jiná než mikrofon. nakupovaná. Prostě jiný díl. Měkčí. Není takhle stužený. Jak se to děje, ale už mají. My už nemáme zkoušení, máme věc. Kde to je? Ten Bedwars. Jak jsou ty aromanty? Takhle kalíši, prostě tak v tomhle jsme koupili u Vietnamců po 20 máme korunách, asi 10, aby jsme měli. No, tak mi to típlo. Škoda. mosty ze slíček nebo nějaký to? Tohle je písek? Jo, to je písek. Ale někde určitě fotku máme i jak jsme tam byli.
Zase zahraje ještě ten Bedvars, podle mě to je Míš, je to ten Bartík. No. Jsem vám neříkala, že jsem byla dneska potřebující kopu a byly tam asi 4 lidi za záchod. Já jedu do kopu do Otvory, abych nešla ven a oni tam dobeš, ta Bargova, ten pecka, on prostě, jako jsem tam byla jak doma, vlastně všichni chodí do kopu do Otvory. Modle krodle šutory. To jsou tvoje hodinky nebo? To jsou moje hodinky. Taky dobrý. Nepotřebuješ napít? Ne, nepotřebuju. Jako myslím v Minecraftu. Ne, nepotřebuju. Tady v prvním rohu jsem dal pití. Nám asi nesmí zničit. Jo, nám nesmí zničit postel, protože to je Bedvars. Já jsem aha, To je tvoje postel. jo, tu potřebuju. Jinak, Meč. počkat. Cože? A hlinky taky To nepotřebuješ. stojí peníze. Víš? Co na tom chceš posílat? A na konci je co? Špendlík, kulatá hlavička. No, já bych ti to poslala jako návod, jak to... Jejda. Že já jsem Oni mi zničili postel. No do prdele. Pardon, zase jsem se neudeřil. jednu krásnou místku mi pošli. To snad ne. Tobě taky zničím postel. Na to nezapomeň. Ti taky zničím postel. Do prkínka! No tak, teď jsem chci. Ty nemůžeš letět? Nemůžu. Můžeš? No můžu. No jo. Tak letím zpátky. A kde je jeho postel? Jdu zničit vaši postel. Co je jejich postel? Tady, Ježíš, kde je jejich postel, sakra? tady je žlutá. Protože víš proč? Já už vím, proč to chci poslat. Protože ona mi řekla, já jsem to vždycky dělala voskem, ale teď ti byl takový... Taky to, To nejde. proč? Nejde to prostě. Mají elektrickou? Ale Co to to nic, bylo? to nic není. Ona dala batiku a já jsem jí chtěla právě ukázat, že se to nemeje. To byl tenhle? A právě, že jsem jí to Teleporter. dělali, Kdo dělal ten velký zvuk? To je, že Mickey Mouse. Já se zahraju. Co? Já ještě nevím, Ježiši Morio. Ježiš. Bedvars mám rád. Nechci solo. Kdo jsi ty? Duos. Budeme duo. Ne, duo ne. Ty jsi ten černý?
Ne, nejsem vůbec černý. No, já jsem... Ne, no, jo. S kým Ale, jsem zelený. jaký zelený? Jsme zelený. A kde je tenhle ten černý? Jaký černý? Ta ruka. Tenhle. No právě, to je má ruka. Prosím, ne, Julčo. Prosím, neměj furt ty otázky. Prosím. A proč? Protože už nechci. Už. Jo. To jsou tak... Otravný. Ty máš... To jsem nemyslí vážně. Než oni zničili naši postel. No do prkínka. To je tvoje postel? Ta zelená? Obsidian stojí 2 emeraldy do prkínka. Oh no. To je spíš dobrý. To je ten von? To je tenhle? Tohle je náš kamatému. Kde je Mickey Mouse? Nikdo. Ty tam máš Mickey Mouse. A máte aspoň taky nějaké pití? Se zeptej. Máte? Máme, ale A kdybys potřeboval pití, tak se tady vem tohle. nepotřebuji, já nemám žádný pití. Je postel. To je tvoje? Jsme Green Team, jo. Zase. To je tvoje postel? Tamto to byla tvoje postel? Tak jako když víš, tak tam bylo Si beru. Jako jsem mám přidělaný jiný a pak jsem byla tady s tím městíčkem. No, abyste měli trošku... Kde je ten tradovač? Můj items tady. A je tu i chleba, teda, kdybyste chtěli chleba. i chleba. Já potřebuji spát. 20. Ne, ne. Co jiné? Zabili mě. Blíně? Jo, Blíka? tak je to. Blíně? To zase nepůjde, že jo. Hraje. Prší? Jo. To je pěkně blbý. A to jsou jenom kostky. To jsou kostky? Trošku takový. To je déšť. Máme, já bych asi i spala. Chlebem. Já bych chtěla chlebíček. Pojď si dát teď to naplněný vajíčko.
dejte mi toho operátora. Jenom jeden. Ještě velkou. Ne. My menší chleby. Ne. No teď jako čtvrtky, ne? To je prakticky půlka chleba. Když jsme byli malí, tak mě vždycky bavilo, že jsem dostala tu namluvenou čtvrtku. Na ten nový chleb je to teda dělo. Tam hraješ, tam někdo hraje na piano? Já čekala nějakou kudy, tak ty jo mám. Tam hraje někdo na piano? No, já Ano, Ne. ale to je bedínka. No to je zvuk. Budete první bílej zákolem, to je pochybně. ale jako zníte dobře, když se tam chodí na pořádně, to je jako slyšet tam teď. No, je to jako A včera to zněli, že? ten člověk rád, že Teda ani jsem to neslyšela, protože A jestli to byli doma. jsem nešla ven. Ale minulý týden jsme se nějak vrátili z chalupy a bylo to. my vždycky zjistíme, když to někde zaparkovat. No, a nebylo kde zaparkovat. To je skuter nebo střídání. No, Ondra, bylo vtipný, my jsme zase začali odjíždět na ten trailer a on měl dopoledne hasičárně od astrologie. No, samozřejmě, že bychom teď byli v běžské kuchyně za 10 minut telefon, že hasiči vždycky, když tam jel, tak tam něco je. Tentokrát tam byli telefon. Takže Já ti to vydomuju gumičkou. klientky tady, a já všechno házím bez kuchy. Ne, Jako nechceš. to tam házím. A říkám, Ne. Co? Ne. Já ti vydomuju. Baba. Tady. Do prcínka. Ne. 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 2 srdíčka. Ne. Pomoc. Ne. 1 srdíčko. Kde to jsem? Je tady. A teď se bojím, že bude pod někdo vysedávat na terase. Proti naší zahradě. Sakra. Ne, ani to neskoušej. Pavouci. On zabil Jonáše spíš. Junáše. Jo, to je někdo jiný. To je Junáš. Please. jenom na To. To. je Magor Novák, který si dal
Eda. Ne. B. B. Čes 3. Mami, No, protože on každý kouká pod nohy, aby nespadl. máma, mami, mami, jo, chceš jít spát? Tady má autem, táta tady má auto. Můžeš usnout a já tě hodím na Ty to s tím čajem. tam chceš deku? Dáme černý nebo zelený, já budu dělat ještě pokračování. Máte víš nějakou deku? No, jdi dozadu a žádnou to nenajdeš. Myslím, že jedině na patro, Hani. Medvěd se mi poprvé záda se ohní. Prostě to člověk fakt nevymyslí. Jako. Nebo na ně budu vyskakovat houřit. Ale to pravděpodobně bude. Tam to má nějaký balkon nebo jenom dveře? No, Do štítu udělali tu balkonový dveře. Ježišmarja. To asi neodbírá, to já nevím. Jak se děje, no, mám tam prostě obrovskou plochu. Mám tam takovou pěknou rozhlednu k nám na dvere. ty jsi dal čaj, Maču? Tady prý máš ty bojily, ale jak to myslíš, čeho? Pomoc! Hejni si. On si mě nevšiml. Jak chceš vidět? Takhle? Jde tam. Zavři si očičku. Ne, ani to neskoušej. Nepřibože, tak bych chtěla i poštářek. Chtěla i poštářek. A mám žízeň velkou. Tady je zombík celý ve zlatě. Zlato. Ve zlatém armoru. Takže to je zlato. Jo. Vodičko. A chceš ochutnat takhle to naplněný vajíčko? Tam je to prakticky půlka misky, to si může dojít. A až to vidíš, že krujíčkou, tak já se popím. Ne? Tak já se popím. Může být tenhle? Dobrý? To je můj oblíbený. Ten máček, jo. To je dobrý. No, ale ne. To se nevěděl znám. To byla lepší. Ta slanina. Máš No do prkínka. kytky, stromečky a tak. A ostrovy a lodě a domy. A vodu, moře, žraloky. Žraloky tam nemám. Teda ryby, ryby.
Velryby tam taky nemám. A rybičky? Ty tam mám. Lososy třeba. Jasně, to jsem taky věděla hned. Ne, ani to neskoušej. A žraloky nemáte? Ne. Creeper, do prkínka. A máte tam velký ryby? Máš tam ryby a rybičky. Máš tam hodně rybiček? Mám. Rybiček? Mám. To je slunce jako jo? Tam nemáte kulatý slunce? Ne. Tady je, to je 3D, víš? Přijde? 3D. Přijde? Proč to nejde? Přijde? 3D. Přijde? 3D. Přijde. 3. Řekni 3. Tři. D. D. No ano, 3D. Víš? Spalo, bodě, mňau, mňau. Mňau, mňau, Marek. Mňau, mňau, spalo. Ne. Mňau, mňau. Prosím, pán. Tak to bylo pro dnešek všechno a nashledanou. Nashledanou. Spalo, kotě, mňau, mňau.